Papež František se setkal s Gretou Thunberg, středoškolačkou, která stávkuje kvůli klimatu. Budou se opakovat pohrůžky, že Bůh potrestá ty, kdo přestupují neděli? Do určité míry se to už děje. Hnutí, které chce prosadit zachování neděle, získává podporu. Toto je Greta. Ona přišla speciálně kvůli tomu, aby se s vámi seznámila. Děkuji vám, že bojujete za klima a mluvíte pravdu. To opravdu mnoho znamená. Ať ti Bůh žehná. Pokračuj v tom, co děláš. Pokračuj. Pokračuj dál, pokračuj. Oni nás již fotografují, tak to je to přirozenější a lepší. A ti Bůh žehná. A ti Bůh žehná a modli se za mě. Co ukázala papežovi? Dávejte pozor. Připojte se ke klimatické stávce. Oslavte Laudato si 24. května. Naše účast v Eucharistii v neděli má zvláštní význam. Neděle, stejně jako židovský šabat, by měla být dnem, který léčí naše vztahy s Bohem, námi ostatními a se světem. Neděle je dnem vzkříšení, první den nového stvoření. Laudato si. Vláda a zákonodárci se podrobí žádosti a vydají zákon, který bude vynucovat svěcení neděle, aby si zachovali přízeň lidů. Velký spor věků, strana 592. Greta dovedla kampaň proti klimatickým změnám do Vatikánu a setkala se s papežem. Papež František povzbudil aktivistku proti klimatickým změnám Gretu Thunberg, aby pokračovala ve svém boji. Kázání obráceným. Švédská aktivistka dostala papežovo požehnání. Poté, co pokárala vůdce EU kvůli klimatickým změnám, Greta Thunberg se setkala s papežem. Greta Thunberg pokárala Evropský parlament kvůli tomu, že je pro ně Brexit prioritou a ne klimatické změny. Greta Thunberg vyzvala členy Evropského parlamentu, aby panikařili, jako kdyby byl dům v plamene. Chci se chovat, jako kdyby byl dům v plamene. Tato slova jsem pronesla již dřív. A mnoho lidí vysvětlilo, proč je to špatná myšlenka. Veliké množství politiků mi řeklo, že panika nikdy nevede k ničemu dobrému. Souhlasím. Panikařit jedině pokud nemusíte, je hrozná myšlenka. Ale pokud je váš dům v plamenech a vy ho chcete zachránit, aby neschořel úplně, tehdy je opravdu potřebná určitá dávka paniky. Nacházíme se uprostřed 6. masového vymírání a rychlost vymírání je dokonce 10 000krát větší než ta, která je považována za normální a denně vyhne dokonce až 200 druhů. Eroze úrodné půdy, ničení našich velkých lesů, toxické zničení vzduchu, úbytek hmyzu a volně žijících zvířat, okyselení našich oceánů. Toto všechno jsou katastrofické trendy, které se zrychlují kvůli stylu života, který my v této finančně příznivé části světa považujeme za naše právo a myslíme si, že v tom můžeme pokračovat. Náš dům se rozpadá a naši vůdcové by se měli začít chovat v souladu s tím, protože v této chvíli to nedělají. Kdyby se náš dům rozpadl, naši vedoucí by se nechovali tak, jak se dnes chovají. Změnili byste skoro každý aspekt svého chování, stejně tak, jako to děláte v naléhavých případech. Kdyby se náš dům rozpadl, neorganizovali byste 3 naléhavé summity o Brexitu, zatímco neorganizujete žádný summit o zhoršování klimatu. Volby do EU se brzy přibližují a mnozí z nás, kteří budou nejvíce zasaženi touto krizí, lidé jako já, nebudou moci hlasovat. Ani nejsme v pozici, abychom ovlivnili rozhodnutí v oblasti podnikání, politiky, inženýrství, médií, vzdělání nebo vědy.
protože již nemáme čas, který je potřebný pro to, abychom získali vzdělání, abychom to mohli udělat. To je důvod, proč více než milion dětí vyšlo do ulic a proč stávkují kvůli klimatu. Aby zaměřili pozornost na klimatickou krizi, je potřeba, abyste si nás vyslechli, nás, kteří nemůžeme hlasovat. Je potřeba, abyste hlasovali pro nás, pro vaše děti a vnuky. To, co my nyní děláme, možná brzy již nebude moci být zrušeno. V nadcházejících volbách budete hlasovat pro budoucí podmínky života lidského rodu. I přesto, že politika, která je potřebná dnes, neexistuje, některé alternativy jsou jistě méně špatné než ostatní. A já jsem četla, že některé politické strany si dokonce vůbec nepřejí, abych zde já dnes stála, protože zoufale nechtějí mluvit o zhoršování klimatu. Dát do toho vše již není dostačující. Všichni musíme učinit to, co se na první pohled zdá být nemožné. Nevadí, pokud si mě odmítáte vyslechnout. Stejně jsem jenom 16-letá holka ze Švédska. Ale nemůžete ignorovat vědce ani vědu a ani miliony studentů, kteří stávkují za právo na budoucnost. Prosím vás, abyste neselhali v této věci. Greta Thunberg prohlašuje, že je klimatická aktivista s Asperovým syndromem formou autismu, který ovlivňuje společenské vztahy. Ti, kteří žijí s tímto syndromem, nemají intelektuální těžkosti a zvlášť jsou úspěšní, když se jejich energie zaměří na jednu věc. Pro Gretu to jsou klimatické změny. O Švédsku se často říká, že je vzorem, ale pokud si spočítáme naše celkové emise, zjistíme, že se naše ekologická stopa nachází mezi top 10. Ona povzbudila studenty po celém světě, aby protestovali proti ničení životního prostředí. Její hnací energie je dovedla do parlamentu EU, kde měla projev. A nyní je v Římě. Svatý otec jí poděkoval a povzbudil Gretu Thunberg v jejím boji o životní prostředí. Greta přijela do Říma, aby se setkala s papežem, mluvila v senátu a povzbudila italské studenty, aby bojovali proti klimatickým změnám. Toto je Greta a ona přišla speciálně kvůli tomu, aby se s vámi seznámila a aby hovořila v italském senátu. Jak jistě víte, ona je světová hvězda. Má tisíce následovníků, které inspiruje, aby bojovali proti klimatickým změnám. Pokračuj v tom, co děláš. Já ti gratuluji. Chtěla bys říct něco papeži Františkovi? Ano, děkuji vám, že bojujete o klima a mluvíte pravdu. To opravdu mnoho znamená. Děkuji. Ať ti Bůh žehná. Pokračuj v tom, co děláš. Pokračuj dál. Papež se také seznámil s Gretiným otcem. Středoškolačka a svatý otec mají společné poslání a to je boj proti klimatickým změnám. Papež František má encykliku Laudato Si, která hovoří právě o tomto tématu a nadcházející synod v říjnu o Amazonu a nových cestách pro církev pro integrální ekologii. Papež řekl Gretě, aby pokračovala ve svém klimatickém aktivismu. Greta Thunberg povzbudila voliče EU, aby podpořili studenty klimatické aktivisty. Evropské volby Aliance pro volnou neděli organizovala událost parlamentu EU. Kampaň Evropské aliance pro neděli pokračovala v hlavní komoře parlamentu EU v Bruselu pod názvem Volná neděle a slušná pracovní doba v Evropě. Greta v EU řekla, zapomeňte na Brexit a zaměřte se na klimatické změny. V předvečer voleb EU členové Evropské aliance pro neděli hovořili se členy parlamentu a volebními kandidáty o významu společného času k odpočinku a slušné pracovní doby. Účastníci se shodli na tom, že v době digitalizace a proměnlivého pracovního světa, který se rychle mění, má neděle jedinečný význam pro společenskou soudržnost naší společnosti a dobro občanů. Neděle jako den odpočinku a obnovy by byla dobrá pro naše osobní zdraví i zdraví planety. Vzhledem k obrovským emisím CO2, které vedou ke katastrofálním obratům, můžeme a měli bychom neděli učinit dnem pro Gaju, dnem pro planetu Zemi. Nemáme planetu B. Požadujte naléhavou akci proti klimatickým změnám. Připojte se k našemu globálnímu hnutí. Války, hlad a sucha. Čím dál větší množství žen říká, že nechce mít děti kvůli klimatickým změnám. Popírání klimatických změn je zlo. Popírání klimatických změn není pouze nevědomost, nýbrž smrtelné zlo.
zlo, protože se tím odejímají lidská práva nejzranitelnějším lidem na planetě. Je bývalá vysoká komisařka UN pro lidská práva, šokující a děsivý apel Davida Andeborova v souvislosti s klimatickými změnami. Deklarace o klimatické naléhavosti. Je potřeba, abychom se probudili. Je potřeba, abychom se zpamatovali. Je potřeba, abychom otevřeli svoje oči a musíme to učinit hned, hned, hned. Je potřeba, abychom vybudovali lepší budoucnost a musíme začít hned. Nacházíme se na planetě, která má problém. Musíme ho vyřešit, zapojte se, udělejte to hned, hned, hned. Je potřeba, abychom vybudovali lepší budoucnost. A musíme začít hned. Je potřeba, abychom vybudovali lepší budoucnost a musíme začít hned. Hnutí, které chce deklaraci o klimatické naléhavosti. Výzva k vyhlášení klimatické naléhavosti. Doufám, že trouba dá jasný tón, co se týká hnutí pro zavedení neděle. Je potřeba, abychom nyní udělali vše, co je v našich silách v boji proti tomuto nedělnímu zákonu. Nejlepší způsob, jakým se to může udělat, je vyzdvihnout zákon Boží a nechat ho stát v celé jeho svatosti. Toto musí být učiněno, aby pravda zvítězila. Protože se sobota stane předmětem sporu v celém křesťanstvu a protože se církve spojí se světskými úřady, aby vynutili uctívání neděle, stane se předmětem všeobecného zatracování malá skupina, která bude vytrvale odmítat podvolit se názoru většiny. Zde se ukáže vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a mají Ježíšovu víru.